Tírec je prostě nejlepší. Já bych chtěla touto cestou moc a moc poděkovat všem, kteří prostřednictvím Doubravky zrakově postiženým pomáhají, a moc děkuju za přístup zdejšího vedení města. Já bych osobně chtěl poděkovat všem návštěvníkům Ždírce a občanům Ždírce, že dokážou přispět na tento projekt. Pejsek bude stále v Albertu u nás v hypermarketu a doufám, že občané zase přispějou na tuto dobročinnou akci. Počítačka CTCoin je v podstatě elektronická počítačka, která vezme, rozstřídí ty mince a celkový výstup prostě je ta částka, která je na displeji. No, takže rozstřídí mince na koruny, 2 koruny, 5 koruny, 10 koruny, 20 až 50 koruny a pak vyjde celková částka. Požaduje to speciální péči v autorizovaném servisu, který dělá přímo bankovní technika, takže je to opravdu bankovní technika České spořitelny.